V předchozím videu jsem vysvětlila, jak se tvoří cyklická forma sacharidů. A teď bych vám ráda vysvětlila, jak se tvoří a určují tzv. Anomery, alfa nebo beta. Tak, tady na obrázku, to je ten poslední, kterým jsem v minulém videu skončila, tak vlastně tady vidíme glukopyranózu. To je jasné. A taktéž už víte, že když je tady CH2OH skupina nahoru, tak se jedná o tzv. D-izomer. Ale o jaký anomer se jedná? Cyklická forma totiž má oproti té Fischerově projekci, té lineární, jeden chirální uhlík navíc. A to je právě tento první. Oproti té lineární formě tam je aldehyd a tady je to OH skupina a vodík. Tím pádem vznikají dva nové optické izomery a těm právě říkáme anomery. A pozice OH skupiny vůči té CH2OH skupině na tom šestém uhlíku u glukózy nám právě říká to, že když jsou na těch opačných stranách, ať už takto, nebo prostě naopak, tak se jedná o takzvaný alfa anomer. Proto celkový nový název a ten kompletní zní první anomerie, čili alfa, D, protože máme CH2OH nahoru, a jedná se o takzvanou glukózu ve formě pyranózy. Ještě jednou. Alfa anomerie znamená, že pozice OH skupiny na prvním uhlíku je na jedné rovině a na opačné se vyskytuje ten poslední CH2OH skupina u glukózy. D, protože máme CH2OH skupinu nahoru. Gluko, protože to pochází z glukózy. To už jsem vysvětlila v minulém videu. A pyranóza, protože máme ten šestičetný tvar s kyslíkem uprostřed. Když se podíváte na tu druhou strukturu, tak tady máme tentokrát zase CH2OH nahoru, jedná se tedy zase o D-izomer, ale tentokrát máme OH skupinu nahoru, čili obě dvě skupiny se vyskytují nahoře, na stejné rovině. Tím pádem tentokrát nemáme alfu, ale naopak beta-anomer. Proto se tato látka jmenuje beta-D-glukopyranóza. Beta-D-glukopyranóza. No a když půjdeme na ty další dvě struktury, které vidíte tady vpravo, tak to jsou jejich zrcadlové obrazy, takzvané antipody. A samozřejmě už na první pohled vidíte, že oba dva mají CH2OH skupinu dolů, čili naopak. Proto se už jedná o takzvané L-izomery. A tentokrát je to zase jednoduché, musíme zjistit, jak jsou vzájemné ty pozice s tím prvním uhlíkem. Tady je OH skupina nahoru, a tady ji máme zase dolů. Tím pádem CH2OH dolů a nahoru, opačné strany, jedná se o alfa anomer. Takže celkový název bude alfa L glukopyranóza. A tady dole vidíme, že obě dvě skupiny se vyskytují dole. To znamená, jsou obě dvě dole na stejné rovině. Proto se tentokrát jedná o beta-anomer L-glukózy. Takže správný název bude beta-L-glukopyranóza. Bez procvičování by to ale nebylo ono. Proto jsem tady nakreslila dva velmi důležité sacharidy, které máme všichni samozřejmě v těle. A vaším úkolem je samozřejmě určit. Zkuste napsat do komentářů, ještě než se tam podíváte, pokud už někdo odpověděl. Tak si napište, jestli se jedná tedy o L nebo D sacharidy, jestli se jedná o tzv. Alfa nebo beta anomery. A pokud už jste pokročilí, to znamená ve škole jste třeba probírali sacharidy a jejich struktury, tak mi i napište, o jaké struktury sacharidů se jedná.